po něm se taktéž na rezervce mu připraví červeně. Takže Číka upravená a zpírá Petr Aleš. Aleši, Aleši, stehen se, dorovnej, dorovnej se. Ještě jedno, vy? Jak to se jde? O, Zadný základní pokus. Kg tam zůstane na čince a to musíme na druhý ke svému třetímu pokusu. Po něm se na 58 kg připraví.